Na tučné ryby se musí nasypat šalvěj. Řekl bych, že jsem v armádě. Ticho! Zavřete zobáky! Tohle to je armáda! Zrovna jsem to říkal. Do řady a padám! Zahajte výcvik! Chceš, abych k němu byl laskavý, Asterixi? Zatím ještě ne. Ticho! What he says, Co říká? what he says, Cože? Já myslet, on ptát, co vy říkáte? Já jsem řekl ticho! what he says. Ticho! Ticho! Jenom klid, kde jsem to, co jsem to, kde jsem to, co tento... Dovolit mi otázka? No? Prachy. Kolik prachy vydat na ruka? 1 sestercius. Och, möglich, jak ti 2. 1. 2. 1. 2. 1. 2, 3. Viva, viva, viva España! Ole! Tak už něco dělej, Římané. Kdy už začneme cvičit? Co je zas tohle? Aha, kuchyň. Jídlo! Trouběj právě vhod. Mám žaludek prázdnej jako špajs po svatbě. Taky se mi zdá, že mám v žaludku prázdno. Vzal si ty nováčky pěkně do ruky, Briserádie, to se tady vyznamenalo.